hřiště, ahoj, tak se budíme pozdějit. Tak co, pryč a můžeme začít s tím castingem. Rychle, rychle, než se vrátí. Martine, já nevím, myslíš, že to je takový dobrý nápad? Babysitter a... No, Hanka je pryč a zítra chceme přece slavit to výročí. Sami. No, to máš pravdu. A kdy teda přijde ten první člověk? No, a už někdo zvoní. No, a to jsem teda ráda, že jsi tady, zrovna ty, sestřenice. No, tak konečně, nakonec jsme teda rodina, ne? A já jsem i starší než Hanka, tak můžu ty ostatní hlídat. No, tak to zní dobře a tak teda nemusíme v tom castingu pokračovat. Nic lepšího nemůžeme si přát. To je skvělý, Teso, tak zítra v 8, jo? A můžeš rovnou začít. No tak to mě každopádně těší, ale ještě se musím samozřejmě zeptat na plat. No tak dali bychom ti 70 korun na hodinu. 70 korun na hodinu? No to si snad děláte legraci, já jsem myslela 1000 korun. No tak to jsem si mohla myslet, že bude taková lehamižná. Ale prosím tě, tak není to zase tak hrozný. Tak možná ten další člověk. Ale víc než 70 nemůžeme zaplatit. Tak co myslíš, proč by si se na tuhle práci hodila? Tak já jsem její nejlepší kamarádka a... Ty jsi nejlepší kamarádka od Emmy? To jsem teda nevěděla. Co? Emmy? Ne, já jsem myslela Hance. Jsem nejlepší kamarádka, myslela jsem, že se jako spolu budeme hrát a... No tak... Hanka tady vůbec není a my hledáme někoho, kdo pohlídá Juliana a Emu. Aha, no tak to v žádném případě. Já Juliana dávat pozor teda nebudu. Ještě se nebudeme vzdávat. Počkej, třeba ještě někdo přijde. Pár lidí, myslím, ještě zavolalo. Určitě někoho najdem, neboj. No tak Martine, já teda nevím, jestli to je zas až tak dobrý nápad. Proč by to nebyl dobrý nápad? Já myslím, že se o děti krásně postarám. Juliana znám, Emu taky. Můžu na ně dávat pozor. Ale ty a Julian, nevím, jestli to je úplně nejlepší kombinace. No, Steve, mě by se jednalo jenom o Emu, ale nevím, jestli bys to s Julianem zvládl. No, tak teda dobře, no, jak teda chcete. Tak vám teda přeju hodně štěstí, abyste někoho našli, no? A když tak zavolejte. Martine, já už ti to říkám. Já to vidím černě, my nikoho nenajdeme. Rovnou to prostě musíme odvolat. Ahoj, já jsem Marie, já jsem tu kvůli tomu ty práci paní na hlídání. Tak nám řekni něco o sobě. No, já už to dělám hodně let tady v Playmobil City. A možná znáte Malíka nebo Izabelu a na ty jsem taky dávala pozor a hlídala je. No, tak to zní opravdu dobře a my bychom platili 70 korun na hodinu. No, tak to bych vzala. Proč ne? Oh, to je skvělý, našli jsme naši paní na hlídání. No a za měsíc můžu začít. Do té doby mám všechny termíny namluvené. Oh, my tě potřebujeme ale už zítra, měsíc nemůžeme čekat. No, je mi líto, Marie, ale my potřebujeme někoho hlavně na zítra. To je mi tedy líto. Tak to je teda škoda. A slyšela jsem toho spoustu o dětech Dvořákových. Je tady ten casting nebo co? No, to jo, ale mají teda pěkně vysoký nároky, to ti musím říct. O, to je teda skvělý, Martine. Tak to, výročí musíme odvolat. Můžeme třeba slavit příští rok nebo tak. Ale prosím tě, určitě někdo ještě přijde, nevzdávej se. Já nechci naše výročí odvolat. No, tak to jdu jako na zavolání, já jsem Finia. Klaro, počkej tady. Ale s tebou jsem vůbec nepočítal, tak o sobě něco teda řekni. Já jsem Finia, paní nahlídání a mě teda nikdo po hlavě skákat nebude. No, tak to zní teda opravdu dobře. Ty můžeš začít zítra doopravdy? No, jasně, mohla by začít klidně už teď.
Oh, to je taková úleva, že jsme tě našli. My máme tak hroznou radost. A teď už se musíme postarat jenom o to, aby jsme zmizeli z domova co nejdřív. A já se podívám, jestli ještě spí, a pak prostě zmizíme. Tak, vzduch je čistý. A teď rychle pryč a celý den budeme mít jenom pro sebe. Martine, ale neměli bychom jim aspoň něco říct? Přece nemůžeme jen tak odejít. No, tak můžeme něco říct. Ale sama víš, jaký to je, když se jedná o někoho nahlídání. No, to máš pravdu, Martine. Rychle pryč. Dobré ráno, tak a já už jsem tady a vy můžete jít. Nedělejte si žádný starosti. Tak to je skvělý, Finio. A samozřejmě, že jsme tam nechali ta naše telefonní čísla a můžeš nám zavolat, když se bude něco dít. Tak a já tě teda ještě musím varovat. Naše děti jsou trošku speciální, ale snad to tedy s nimi zvládneš. Nedělejte si starosti, to bude úplná hračka a vy si to užijte. Slyšela jsi to, máme si to užít, tak pospěš. Tak pořádně si tady rozhlídnu. No tak ten bazén jsem teda včera neviděla. A půjdu se podívat nahoru. Jak to tam teda vypadá? Je to tady opravdu obří. Oh, to je pěkný pokoj. Oh, to by bylo něco pro mě, ještě tenhle králíček tady. Oh, něco takového by taky chtěla. A tady ty dva tu nespí, tak musí být někde jinde. A tak to vypadá, že je to pokoj toho syna, Juliana. A oh, on má vlastní skate a tablet jenom pro sebe? No, tak se můžu rovnou pustit do hraní. Mami, nemůžu to dělat v kuchyni. Mami, co tady? Hej, já nejsem tvoje mamka. Já jsem Finja. A doufám, že ti nevadí, že trochu hraju. A kdo seš? Někdo se mi snaží ukrást můj tablet. Pomoc, pomoc. Au. Prosím tě, uklidni se. Okamžitě polož ten tablet. Vůbec to není tvoje. Juliane, proč to tak hrozně vyšváváš takhle brzo po ránu? A ty musíš být Eva. Já jsem Finja. Finja, to nikomu nezajímá. Okamžitě mi dej ten tablet. A jak jsi tohle zvládla? Do tohohle kola jsem se nikdy nedostal. A tak ty musíš být opravdu skvělý hráč. No tak já řeknu mamce a taťkovi, že je tu nějaký cizák. Mami, tati. Mamko? Juliane, já vím, co se tu děje. Orbis, to je moje nejoblíbenější hra. No, Emma a Hanka to se mnou nikdy nechtějí hrát, ale můžeme se teda zahrát spolu. Juliane, mamka a taťka jsou pryč a tohle určitě je holka na hlídání. Přesně tak, já vás budu dneska hlídat. A celý den můžeme strávit společně. No, tak mně je to jedno vlastně. Když spolu budeme moc hrát celý den na tabletu, tak tu můžeš i zůstat. Nemám s tím žádný problém. No a co kdybychom strávili den u bazénu? To by bylo ještě lepší, ne? Tak, plavky na sebe a pustíme se do toho. A ta nejlepší holka na hlídání, jakou jsme kdy v životě měli. Tak a s tebou si můžeme hrát s panenkama a nebo s tím zámkem, co říkáš? A to je skvělý. Já bych si přála, aby si byla moje ségra. Nikdo se se mnou jinak s tím zámkem hrát nechce. No, samozřejmě, že si chci hrát se zámkem, když je hrozně pěkný. Tak a já mám plavky a můžeme se do toho pustit. No a já mám pro vás malý překvapení. Oh, já jsem ještě nebyl nikdy tak šťastný, že máme tady nějakou paní na hlídání. To je úplně úžasný. Oh, co je tohle? Neměli jste ještě nikdy žádnou skluzavku? Oh, měli, ale ne takhle dlouhou a rovnou ven do bazénu. No to je úplně super. No, tak říkala jsem vám, že mám pro vás překvapení. Oh, a já jedu. Oh, to bylo skvělý. A klouzání je úplně nejlepší na světě. A ještě do bazíku. A Finio, ty by si tady mohla být klidně každý den s náma. No, tak díky.
To je od tebe hrozně milý, ale nejdřív spolu strávíme tenhle den, co říkáš? No, Martine, já myslím, že děti budou pěkně naštvaný. Myslíš, tak pozdě nejdeme domů, ne? Já doufám, že ta holka na hlídání to teda zvládla. O, to se mi snad zdá. A to bylo skvělý, jak jsme tomu učiteli dali slis na židli. A díky za tu pizzu. A Finio, Emo, Juliane, co se tu děje? A vy si rozumíte? Vy si kamarádíte a jíte pizzu? No, proč jsme si nerozuměli? A když jsem vám říkala, Finja Dvořáková je nejlepší holka na hlídání ve městě. Cože? Ty seš taky Dvořáková? No tak to musíš být přece naše ségra. No tak o tom nic nevím, ale Dvořáková se jmenuju taky. Oh, takovouhle diskuzi zase. Mami, to bylo vaše překvapení, že nám takhle, že nás takhle seznámíte s naší novou ségrou? No, ale hraje si s náma, postavila tady tu skluzavku a ještě si hrála se zámkem. Ale děti, prosím vás, hodně lidí se jmenuje Dvořák, to je docela oblíbený nebo častý jméno. Já jsem teda ráda, že si s Finiou takhle rozumíte, ale vaše sestra to není. O, doopravdy ne, to by bylo úplně skvělý, ale máš pěkný příjmení. No a můžeš teda přijít k nám kdykoliv. Já si s tebou kdykoliv budu hrát. A nebo jíst pizzu. No, byla to s váma sranda, tak to já určitě přijdu znova. To, co lidi o vás vyprávějí, to není taková hrůza. Co? Co vyprávě? Ale to možná příště, tak zatím ahoj. Oh, díky moc krát, Finio. My se ti určitě ozvem, až budeme potřebovat tvojí pomoc. A může mi někdo vysvětlit, co tady dělá ta skluzavka? Že by byla Finia spolčená se Štefanem?